je to nutný? Je to nutný. No, tak já to tvrdím, fakt ne. Odmítáte, jo? Tak poté za náma za auto, jo? Nebudeme udělat ten test. Odmítám? Jo, jo. Máte u sebe něco, co byste se zranil, nějaký jehly, nože? Ne, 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 určitě ne, jo? Tak si vidíte ruce tam. No, krystalická látka. Co to je? Nevím. Nevíte? Potřebujeme to stejně expertize, pokud nám to neřeknete, jo? Je to nějaká droga? Je to nějaká droga? Pane řidiči, já vás jménem zákona vyzývám, abyste se podrobil orientačnímu testu na přítomnost jiných návykových látek. Podrobíte se tomuto? Ne.